Čau, já jsem Sameček 11, Gamekeepers.cz a já vás vítám již u třetího let's play na hru Tomb Raider. A v minulém díle jsme skončili u toho, že jsme měli vylézt tadyhle na tu vysílací věž a díky tomu... Ale tohle jsme měli vypáčit. Díky tomu tam bude moct, nebo se aspoň o to pokusíme, zavolat SOS. Aby nás odsad někdo dostal z tohle ostrova, že se nám tady moc nelíbí. Jsou tady sami zlí lidi a... Ale co to bylo? Jasný, ber. To je ono. Ho, ho, ho. Jsem troll. Ty krás. Co děláš? Ok. Tak. Je po nich. Vezmeme si ještě zpátky svoje náboje. Tak jo. Tady nic. Opravdu nic vůbec. Hele. No, nemáme točku, to nebudeme teď schánět. Dobře. Jdeme dál. O, v tom je elektřina, co? Další elektřina. Co děláš? Co si myslíš o sobě? Svině. Tak. Tady nic, jo, nic, vůbec, už nic, tady. Dobře, tohle jsme měli vylézt tudy. Nahoru. Les. Heleme se. No jasně, nenápadně to zrovna spadlo. Ale tohle bychom měli otevřít. To nám nepomůže. Dobře, tadyhle to taky ne. Ok, jediná věc, s kterou tady můžeme něco dělat. Maka. Oh. Hele! To nerozbiješ. Ty kro, jsou to nějaký pevnízko. Nemyslím si, já tu mám ještě východ. Já tu mám ještě východ pořád. Kam asi pryč, jo? Hořlavý plyn plus zapalená... Ty krás. To muselo bolet. Hele! Nová zbraň. Samopal z druhé světové války. Co chceš sednout? No dobře, udělám ti laskavost. Tak, berem náboje. No jasně. Tak, to nebudeme číst přece. Tak, to bychom se moc zdržovali. Tak, tady nic. Dobře. Co? To není fér! To jsou svině. Já to nečekal. Ej! Hele, kryj se. Kryj se, holka, kryj se. Bacha na ty lahve, že jsem chtěl použít. Slyšíte to tady? Co? Tak jo. Dobrý. Ej! Nějaký vydržej. Jiný by už chcípli dávno. A ještě. Už to hoří. Cože? Ale no tak. Jo, už je po něm prej. Jakmile dozní ta hudba, tak už je po něm. Berem. Další kanistr. O. Tak jo. Jdem tudy. Ale krabice. Hohoho, co si myslíš? To si věříš, kálo, to si věříš. Jo, jo. Takhle dopadne každý, kdo si se mnou bude zahrávat. Vypáčíme, jo? Tak jo. Kdo je další na řadě? Nikdo, jo. Dobře. Tak si dám zatím lipo. Lipo k sichtící. A. O, nefunkční páka? Tak tam strč to, co máš, ne? To bude, nahradíš to tím tu páku, to by mohlo být. Jsi nějaký udýchaný. Okay, that sounds simple enough. Yeah, well, you're gonna have to find it first. On those old towers, they installed those panels high up. Oh. I mean, way high up. To je dobrý, no. Teď mě došlo, že jsem se nezapnul stopky. Nevadí. Si něco přišlu v takových 5 minut. Ale, hele, kam to jdeme? Prozkoumáme. Dobře, další kniha. To asi jak určíš teďkon. Tak. Kudy? Kudy? Tudy? Tudy, jo. Au. Pálí? Pálí, jo. No. Ale, co je tohle? Nic, jo. Dobře. Ať se nespálíš. To je jak v sauně tam. Ale docela dobrá sauna. A zdarma. Pořádně to vykopni. Ještě. A ještě. Dobrý. Čistý vzduch, no. A zima. Najednou zima. Najednou je tu sníh. Oh, dělá! Oh, ty krás. Oh, ten si rozbil hezky za úvod, ty. Oh, tam jich nechtěl spadnout. Jo, no kolik? Aha, vychytaný. Nestihl to ani hodit. Nemyslím si, teď už ne, ale... To jsem hezky vyplejtal náboje. Hej. Dobrý. To myslíš, když jsi možná jako, víš co? To si myslíš? Myslíš, že ručně mě můžeš sejmout? Ne. Když jsi sežen pořádnou zbraň a pak každý proti mě. Jít sám, když si proti mě jak chceš, ale... Asi moc toho určitě nebudeš. Co děláš? Ou. Oh. Hezká držka. Hej, co jsem musel přebíjet. Dobrý, další držka. Hej. Co? To palí. No ne asi. Tady, dole, tady jsem dole. Tady je další, co? Libový, tak. Už tu nikdo není? Vypadá to, že ne. A, je tu ještě další. Au. A hezky jsme to odpálili. Další? Je to někdo další? Ne? Jo? Ne? Slyším. Proč? Vedle, hoši. Samý headshoty, nejlepší. Nejlepší způsob, jak je sejmout. To si jako vezme vystřelení náboje, se jich chtěl a potom si, potom je zase použije. Dobrý, no, jako. Určitě. Ty kurvos. Proč? Od věže pryč? Padáš! Ne, ne, ne. Šéfa? Šéfa? Jakýho šéfa? Dobrý šéf. To tady neprostřelím asi, co? No, vypadá to tak. Co? Vem si radši něco pořádního. Tu cross. No jasně, přebij si, vždyť jo. Haha, to je vychytaný. Vychytaný způsob, jak ho sejmou. Tak. Voda? Cože? Co děláš? Dobrý. Nikde nikdo? Čisto? Všude? Neberte to doslova, ale... Ale tady jsou součástky další. Blbový? To vypáčíme. Co pak to tu máme? Další truhla. Co tu máme v tom? Příznámky. No já vím, jakože to mám nějak prozkoumat, ale jak to mám přesně naklonit? To mi nepovíte, co? Tak na to kašlu. Tak. A... jdeme dál. Co si myslíš? Tak. Jdeme dál. Tudy? Jo? Jo, tak jo. Tady další. Budeme mít náboje aspoň. Jo, tak dobře, vypadá to, že tudy. Aha. Les, les, les. Jo. Už to skřípe. A. Les, to dáš. Bude v pohodě. Ty kráso. Tam bych nechtěl spadnout teda. Ale dál radši rychle. Ještě tam ten sníh do toho tomu moc nepomáhá. Další žebřík. To jsou jenom brány, to je v pohodě. Já smíte, nebo má tu ruku nějak blbě? Tu levou, teda vlastně pravou. Au, nedívej se dolů, ne, nedívej se radši dolů. Ty kráso. Co mi až přecházíme nás po zádech. A to ještě nejsme nahoře. Les. No, teď to bude horší. Takže musíš tyjo... Tady jenom po ty kousky, ou. Zlomilo se to trošku. Opatrně, dobrý, už jsi tady. Slušně vysoko umístěný ovládací panel. Alex? Lara. I'm at the panel. Okay. The tower should boost the signal from the transmitter. Okay. All right, find the emergency channel and get a clear signal on your radio before you broadcast the SOS. Hey. We got everything crossed for you down here, LC. Naladit. Tak to bylo špatné. Zase nic, dobře. Zase nic, ok. Ale! Už jsme se někam naladili. Dobře. To je jedna asi nějakou stranu, co? Šum. To už mě začíná štvát, jak to tam říkat pořád dokola. Musíme najít, hele. Jo, to je dobrý. Mayday, Mayday, this is Lara Croft of the Endurance. We are stranded on an island in the Dragon's Triangle. We need help and medical supplies. Please respond. Come on, come on. Mayday, Mayday, this is Lara Croft of the Endurance. This is aircraft Nautilus 177 Alpha. Searching for you since the distress call from your vessel. Almost given up hope. So had we. Got your approximate position. We could sure use a visual. I'll figure something out. We'll be heading your way soon. Out. Lara Croft, you are my hero! Woo! Hey, you know, Reyes actually just cracked a smile. OK, musíme udělat nějaký signál, aby ten pilot za náma trefil. Skočíme, OK. To je dobrá cesta dolů. Hele. To nepomůže, ne? Ne, tak ne. Tady jo, hele. No. Pohni s tím. Dobrý. Jak asi bychom to mohli zapálit? Co třeba... použít? Co použít? Ej, musíme to zapalit. Není tu někde oheň, že jsme si zapalili torčku nebo něco. Cože? Křesadlo? Liboj. Ej, ej. Ne, já jsem ti to dělám. Ej, tak si zapál. Hej, liboj. Ty si to můžeš zapalit, kde chceš, jo. Zapalíme, OK? Dobrý, radši odstup. Je to dostatečný signál? Už snad mělo stačit. Letadlo! Ta hudba není moc dobrá. Oh no. Ty krása. Oh no. Padá to za náma. Ty krása. Bacha. A se to nezasypá. Cože? Oh no. Asi jsme se tomu měli vyhnout, no. Tudy je. To bude bezpečný. Určitě. To byl dobrý nápad, no. Pozor! Chyť se! Dobrý. No. Rychle pryč! Ty kráso. No máš štěstí. Padák! Jdeme za ním. V některých věcech mi to připomíná Assassin's Creed. Který jsem mimochodem dohrál všechny díly. A to bych taky někdy mohl natočit, ale nevím, no. Nevím. Cože? Všechno se to sesypává. Sesypává? Sesypává. No jasně, sesypává, že? Dobrý. To krás. Padá to. Jump. Jak se to otřepe, ty jo, tam už to duplo. A je. Ale měl u sebe pistol. Chytraj. Co, úskok? Počkáte, jak to bylo? Úskok? Jo, jasně, tohle. Ty jsi svině, ty jsi zabil pilota. Byla naše naděje, jak se ho chce dostat. Vlastně přebej, že jo, proč ne? Ne, myslím si, že já nejsem ten, kdo by měl zemřít. Pilot je v háji, co? Ham? Hm? Ten na to není moc dobře. Nebo spíš vůbec na to není dobře. No nic, nedá se nic dělat. Další tábor. Dovednosti, hele. Tohle. Tohle. By mohlo... Třeba, no. Co ještě máme? Co máme tady? Kapacita munice. Jo, víc munice, to je lepší, no to je dobrý. bych chtěla. Tak. Co ještě tu máme? Špinavé triky. Budeme moct udělat kotoul a tím. Jo, jasně, dát hlínu do očí. Nepřítelí. Tak. Co si vylepšíme? 620 peltů, to je. Třeba luk si vylepšíme. No jasně, oboje. Máme ještě na něco? Tady něco. To je drahý nějaký. Pistol? Něco u pistole bychom si mohli vylepšit. Na nic nemáme? Dobře, no. Tak jo, no. Nesmíme se nic dělat. Další lipoksichtík si vezmu. Tak. Tak. Na jakou stranu tudy asi, co? Jo. No, spadlo letadlo. Osvěna. I saw the crash from here, so you must be close to my position. Just get back here safe. All right. Ta ozvěna tam. Past? Sejme mě! Sejme! Sejme! Mě ještě jen tak nedostanete. Hohoho! Ale no s šípem, jo. Takhle ty na to, jo. Tak jo. Jo, prostřední. Jasně, kolečko myši. Hohoho! Vystřelíme. Čemu to bylo dobrý, nevím, ale byli tam na tom lana. Tak to asi tak bylo myšlený. Schodíme. Jo jasně, oni se nemají pak začin krejt, ale já se teď nemám taky začin krejt. Kryj se. Volka, kryj se. Aby na sebe pozor. Nesmí se tím nic stát, taky víš co. Libový. Tak. Berem. Ještě jsme použili tohle? Jo, dobrý nápad, teď se chytit. To se musím nestihnout chytit, co? Chyt se! Má si ale chytit. Nevadí, ta voda nám neublíží. Tak to je dobře. Hele, tam jsou vodopády. To je vodopád. Vodopád. Nás to nestáhne. Můžeme spadnout nebo ne? No, to je dobrý, nespadneme. Libovka, nemůže spadnout, haha. Libový, dobře. Tak. Dobře, tak kudy teda? Ale. To můžeme strhnout, co? Libový. To jsme ani nemuseli přitahovat. No, nevadí. Jump. Tak. Tohle je cesta taky, jak se tam dostat, co? Teď už můžeme vylepšit, jasně. Teď jsme tam byli, jo. Ber. Součástku. Tak. Šípy taky, to se hodí. To je všechno tady, jo. OK. To se může pustit. Můžeš se pustit v pohodě, říká. Waha. Libový? Tak, jdem dál. To by nám taky mohlo nějak pomoct. Ne? Tak ne, no, prej ne. Jo, takhle. Tak to jo. Dobrý. Tak. Makej. Hele, truhla. No jsme mohli vylít, tak kašlu na to. O jedný truhle tam přece nebudeme lozit. Máme zase plný. Ale tohle jsme mohli vyrazit, co? Zatáhni pořádně, no! Libový, tak si vyráží dveře, ne nohou kopnou do toho nebo něco takového. Ne, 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 nic takového. Ještě, že má tu možnost zapalit si sama torčku. To se hodí. Hele, kous modrej. To je ono. I called them here, Roth. Hey, find another way. Mayday, mayday. The co-pilot Jessup appears. Another pilot. 778. Hello, Ross. Why are there two pilots? Can you hear me? Yeah, badly hurt when I landed in Egypt. Is anyone there? Captain Jessup, do you read? I've deployed a smoke signal. Please respond. Damn it, he can't hear me. I have to get to him. Zachraňme ho. No tak. We've got our own people to worry about. We'll need to regroup as soon as they find Sam. I can't just leave him out there alone. I need to get to him. Sometimes you've got to make sacrifices, Lara. You can't save everyone. I know about sacrifices. No, you know about loss. Sacrifice is a choice you make. Loss is a choice made for you. I can't choose to let him die, Ross. To jo, no. Musíme ho zachránit. Jdeme. Kam to? Kam to? Tady? Dobře. Tak jo. Sklouzám se. Aha. Cože? Svině! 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 Ohoho. Co to je za králíka? Králíček. Hele, co to mám s vlasama? Asi podle vítru. Ale co je tady? Ale zase nějaká věc tady. Fuck. No to doufejme. Ale jak to znám, tak ne. Hele. Ale to si můžeme vzít. Tak, jdem dál. Zkouším se! Kudy? Tudy? Jo no, kam to dáme? Kam to? Kam to? Kam to mám vystřelit? Tady? Jsem na... Tady kde? Tady. Uvážem. A špláme. Tady zase musíme vylézt, ok, dobře. To nikdo neuslyší, no jasně. Hohoho. Padáš! Kámo, jsi v pohodě? Asi ne, co? Nebo já to udělám, aby to vypadalo jako, že si nespadl tím pádem. Že tě holka neschodila jim tak. No, si myslím. Tak. Tak. Šplhej, nedívej se dolů. Je to jenom voda, takže to by si přežila. Nejspíš, možná. Pokud je dostatečně hluboký teda. Hrobka, jo. Ale tam my nejdem, my jdem teď koncert. Hej, tohle, sem, tady. A tak to nám nepomůže, dobře. Tak, to přeskočíme přece, jo, to přeskočíme. Tak. Nepotřebujeme k tomu žádný lano. Zapalíme? To by se mohli zapalit, co? O, libový. Tak. Co? Ale. Dobrý, už jsem se dal, že nemáme šípy. Ale dobrý. Aha, sklouže se. Tak, libový. Jdem dál, kam? Tady, tudy? OK. Dobře. Teďkon, kam pak? A. Padá! Dělej, musí doufat, že nespadneš, to by nedopadlo teď dobře. Rychle, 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 rychle. Ty krás. Padá! Chyť se! Dobrý. To máš štěstí teda. Ale ty vlastně štou, co to je tohleto? Captain Jessup! Why did he go? Vem si luk, styláš. A se nesklouzně se víc, jo. Tak. Další materiál. Hey Lara, Roth told us about the plane. Don't worry, there's got to be another way off this rock, right? I hope so. Any sign of Sam? Yeah, we tracked her to some old Japanese palace. I don't like the sound of that. Hey, don't worry, she's probably just sightseeing. Dobré mobil, ale to je vysílačka přitom. You have to be careful in there. Good luck. Má nějaký dobrý dosah, ta vysílačka. Kudy? Hele, mohli bychom se stavit tady v tom táboře zrovna. To třeba si koupit nějaký vylepšení. Například něco tady. Co tu máme? Větší zásobník, vratník. Čekáte, podle nalezení další 3 části. Další další. Jasný. Tak, už to chápu. Vrtený závěr. Vrtený závěr. Budoucí zásobník. Tak to se chci koupit na tohle. Tak. Tak, a jdeme. Jdeme dál. Jdeme správně? Správnou cestou? Snad jo? Snad jo. Oh. These ruins predate the Kofun period. Bereme zase materiály. Součástky teda spíš. Jsme štápli na tu kostru. Sorry, kámo. Vem si už ten luk. Oh, trošku fouká. Jsi v pohodě? Moc ne. Oh no. Ty kráso. Ty to trochu vyhodilo, tyjo. Co děláš? Mlátíš ženskou, že se nestydíš. Jo. Tak to máš velký štěstí, že žiješ teda. Rozhoupej se. Pořádně. Houp. Pořádně. Ještě se zhoupni víc. No. Jako na houpačce. Ještě víc. Ještě víc. A ještě víc. Pořádně. Musí se pořádně zhoupnout. No. Asi tak. Oh. A je po ní. Kecám. Ale tak ten pilot to prej nepřežil. To je zbytek nějaký vysílačky nebo co? Oh no. To není kámoč asi, co? Nevypadá moc přátelsky. Hele, tady je díra, kudy by se mohli utéct. Rychle pryč odsát. Hele, hlavy. Radši od těch změs, ne? Se ty jen takhle dívat. O, ten je nějaký velký. Tak to dělá jeskry, tu. Nemůžeš to zvednout? Tam otřeš podlahu. Jak se to tady sype, jo? Vlastně, spadně, teď jo, toto. Do měka, hezky do kostí, že jo? Toto fouká, toto fouká. Teď se nenachladíš. Ale náboje. Co se stalo, když se spadli? Nebudeme zjišťovat. Hej. Jo, brokárna, jo. Hohoho, vyzkoušíme hned, jestli funguje. Libový. Tak to libový. Libovky. Tak teď si zkuste se jenom zahrávat. Jsme tu. Prach, jo, malinko. Aje. To si myslíte, co o mě jako? Co děláš? Nemáš to šanci. To už jako došli náboje. OK, stává se. Libový, libovky. Ještě někdo? Ještě někdo na řadu? Cože? Co to za máčko? To je kámoš, ne? Ne? Tak ne. No to jo, no. Ber. Náboj ber. Bylo taky ber. Taky já myslím, ale že se s vámi pro tento díl rozloučím. Pokud vám video líbilo, tak se nechte like a pokud chcete být informovaní o dalších videích, tak dejte odběr nebo subscribe. A můžete taky psát do komentářů, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo a co bylo potřeba vylepšit. OK, takže já se s vámi tedy loučím a budu se na vás těšit u dalšího dílu a i u dalších jiných videí. OK, takže se loučím a čau čau čau.